Je známo, že Američané plánují výstavu amerického radaru v Brdských lesích. My jsme ale zjistili, že to není jediná akce na našem území. V Českých Budějovicích se nachází tajný komplex, výcvikové středisko agentů CIA, maskované za gymnázium. Pojďme se podívat blíž. Podle našich nejnovějších informací se ono výcvikové středisko nachází přímo za zdmi této budovy. Je zajímavé, že i přes mnohé školní inspekce si toho dosud až nikdo nevšiml. Ale co se opravdu skrývá za těmito vraty, budeme zjistit teď. Pozor, celou budovu hlídá nejmodernnější bezpečnostní systém a my se budeme muset dostat dovnitř zdí. Nám se podařilo přesvědčit jednoho z vedoucích výcviků, aby nám podal o něm nějaké informace. Kvůli utajení ho budu oslovovat plukovník Jahoda. Takže pane plukovníku, jak vlastně probíhá výcvik? Kadety učíme všem potřebným dovednostem, které mohou využít v boji. Základem je ovšem důkladná fyzická příprava. Na to máme odborníka z nejpovolanější, který je zocelen celoživotním bojem s českými úřady. Ve světě japonských bojových umění a čínské cyklistiky je znám pod přezdívkou Certy. Z historie se kadeti učí taktické manevrování a strategické vedení války. 2. prosince 1805 byl na Slavkovské pláni krutý mráz. Kadete Marku Bendo, objasněte nám záměry a pak skutečný postup tehdejších armád. Ano, provedu. Tedy bitva u Slavkova byla nesmírně zajímavá. To je asi všechno, co myslím. Po čase jsme zjistili, že některé dovednosti si kadeti osvojují sami. Například předávání tajných zpráv. Marku, co to tam máte? Významným přínosem bylo i zařazení nevědomých kadetů do výcviku. My zajišťujeme software celé akce. Přitom se učíme hodně užitečných věcí, jako třeba jak se nabourat do banky. Můžeme tak vysát peníze z účtu, podezřelých podpory terorismu, anebo zaplásnout díry ze financování školy. Před půl rokem jsme to ale trochu pokazili. Pouštěli jsme zrovna živou Bin Ladenovu účtu slance Lehman Brothers, ale nějak jsme to přehnali. Asi chyba v 10 čárce. Byl z toho tenkrát docela průšvih, prý finanční krize či co, dokonce nám kvůli tomu museli zhoršit známku. V rámci výcviku jsme také vyškolili skupinu šikovných a všestranně nadaných chemických specialistek. Teď se to.